Pěkná baba seš, jak ty říkají. Zejna. Moc rád spí tady. Takže to je od šperlu. Aha. Takže to můžu škrtnout na holce. Totiž zítra tak tady takhle nečusíte. No, Ale tak oni včera jsme, že zase tady zítra nejsou. Zase mi tady nejsme, zítra teď je to takový. Tak. Dneska se to zrovna tak jako sešlo. Potřebuji nějaký. To chci vidět, jak dneska teda stihnu pro dítě koupit. Já mu vyzvednu. No, tak mi pro něj dojte do Stašova. No, dejte mi plnou moc, já tam sjedu. Takže ještě musím makat. Já bych vám ho vykoupil tady. Já kdybych měla auto, tak mi to je jedno, ale já ho mám doma na dvoře. Tam je mu fajn. Třeba bude volat Pavlína na chránění, má tady vůbec telefon. Jo. Mám, že náhodou bych chtěla vyzvednout. Teda ona je strašně hodná. Je strašně hodná. Já jsem taky hodný miminko ještě neviděla. Pořád mě jenom se k němu brechta, takže... Já ho mě krmí. Teda někde nějak. Ona to prostě všecko. Už navrhla má počkej. Už se to neviduje, když si podíme teda. Celá rodina. Jo. Já, děda mi dá doplňáko, se baví ještě. Teda ona vůbec nehlasí. Teď už to má takovou dobu, i to má 3/4 hodiny namazaný. To je dobře. Už nemůžeš ani cítit. Táta říká, že to potřebuje. No. Už se jí to nelíbí, ne? A ona jak se zbudí, tak je taková. To si se vzal. Tak, zalepíme jedno oko. Teda ale ona fakt ani nehlasí. Ona chrápe dál. Ona je statečná. Jak teďka měla očkování do nožiček, tak to jenom zakňučila, to bylo vše. Teda my bychom tě normálně měli převádět tady všem. Já nevím, jestli ho nemáš vedle, jak to padláka. Jo. Mastila. To se ještě píchá. No, ono je to fakt nebude, jak to mají namazaný tím. Statečná šperlová, veď? Nevím, pokud To je mě určitě. to je úplně rozčasná. Se bojela, máme. Tak, jedno láško máme. A spíme dál. Spíme dál. Ale už se nám to nelíbí, veď? No jo, já to vidím. Neplakej. To není možný. No jo, Berunko, já to musím vytáhnout, víš. No. No jo. Už to máš hotový. Fakt, ty jako dostaneš 1 s hvězdičkou. Úžasný, že mi dostane. To je to spí, ne? Jo. Nevím, o to Teď ji rozvážeme a bude pokračovat v oblivé činnosti. Pojď, pacienty, poblížku. Takže šálko lihem vyčistíš. A další šperlovou napíšu nějaký trámiko, dáte kousek na ušičku a to je Vnínají vaše? Na hlavě. na čemkoliv mast, no, čemkoliv jsem koupila. no, ladejenskou, já mám to. Se taková očina. No to teda pomohlo, já jsem to potom Jdu sloupla. do spodního prádla, jo? úžasné. Podívej. Už mi oči zejno, ty jsi zlatá. Co? Musíte mít nějaký Ladejenská je vršek. docela moudravá. Takže když tak tady teď začali dělat ten excipiál kit, ono je to bez ureji. Takže buď teda to lotion, anebo tadyhle ten krém.
Jo. Dobře, a máme jako tu masíčku, ne? Tak. Podle mě paní doktorka říkala, že to není. Ale to voňavý.